No. Tak jdem na to, lidi. Sezóna 2024. Je to tady. První letiště. Motorka nějaký neduhy má samozřejmě, doladit bude potřeba, třeba handbrake a tak. Ale jinak už jsem si samozřejmě zkoušel zadní, všechno a jde to. Jde to, sice jsem ještě neskrejpnul, ale snad to dneska přijde jako. Snad to přijde, lidi. Dostal jsem se do toho docela dobře. Handbrake brzdí krásně, teda jako musím říct, ale furt si nedokážu představit, že jedu prostě s nohama nahoře a brzdím tím handbrakem, no. Já tam prostě mám ho moc, potřeba bych to celý posunout. Ale už se mi to sem zase nevejde kvůli té hadičce, budu to možná nějak muset promyslet, no, protože vlastně já ten handbrake, jak ho používám, tak šahám tady a ne tady, prostě, tam mi to ruka nedovolí. Možná jo, uvidíme. Zkusíme to, no. Jo. Akorát jak člověk není zvyklý, mám úplně odjebané ruce hned ze začátku. Nelíbí se mi to. Jinak mám nový upgrade oblečení taky. A to sice nový boty, hned ukážu. Mám nové boty Alpinestar, snad byly vidět, a rukavice jsem dostal k Vánocům. Takže topovka. Takže upgrade tam nějaký je, ještě bych chtěl kevlarky koupit. No. Spojka nastavená dobře, výška, všechno vyhovuje. A ten handbrake teče, ty vole, lidi, to je blbý, jo. Ale nezavzdušňuje se to, ne, a brzdí to fakt krásně, no. A jo, vytahuje, už to umí, vole. Oh, pěkný. No, jdem na to, vole. To odzkoušet. No, ty vole, bude dobrý. Snad, ty vole. Spojka vysokou, uvidíme, když tak doladíme. Dobrý, jdem to vyzkoušet. Tak gut. Lidi, napasovat to tam vůbec není prdel všechno, ty vole. Jsem to právě přeskládával ten handbrake, protože jsem na něj tolik nedošáhl. No, stejně by to chtělo posunout ten handbrake úplně, ty vole. Hezký coaster, hezký. Pěkný. Na tu spojku si budu muset dát níž ještě. Ještě tam. No, už ten handbrake, musím to celý zase posunout. No to je těžký odhadnout tam na místě, že jo. Škoda, se s tím nesvezeš. A máš to? Tady je takový doraz na tý. Máš ho upálený nebo ne? Na té páčce je takový doraz. Mě ten doraz, když tam níž, tak mi ten doraz škrtá právě o ten handbrake, vole.
Lidi, tak víc ladím, než jezdím do prdele, to je furt laděnýho tady s tím posraným handbrakem, ty vole. Snad jsem to teďka doladil už, no, ty vole, uvidíme. Do prdele to chcíplo, vole. Svají tak lidi od Fabiana, jsem zvědavej. Na tom neumím. To je moje motorka, kurva! To je sráč, ty vole. Člověk mu půjčí motorku a on mu ji rasí, ty vole. Ty vole, to je nezvyk jak svině. Je to je nezvyk strašnej. Lidi, ty vole, to je bestie. Ty vole. Jo, ty máš ten stojánek, viď? On máš prasklej. Máš? Taky děkuju, vole, je to něco jiného úplně. No, to úplně. Ale na ten plyn se dá zvyknout, dá se to. Ale to je paráda. Jsem si vyzkoušel Fabiana 2PD dvoutakt. Blázně! Je to něco jiného prostě, no. Hlavně člověk to musí jako pomoct na ty záda, než se otevře ta přívěře a tak. A my ty pneumatiky úplně něco jiného. Dobrý, dobrý! Hezký coaster, hezký. Je to tam, je to tam. Ty vole.
Hezky pěkně. A jo, musím se to taky naučit, ale ta motorka vypadá lidi úplně nádherně, kurva. Tak co myslíš? To je jakože nepříjem, že by to brzdilo nějak úplně špatně, ale je to strašně dole. Strašně dole a strašně daleko, viď? To je jako hodně, no. To je přesně ono, no. Já jsem ještě taky to vlastně nedělal. Já jsem ještě upravoval tu páčku. Tu páčku jsem upravoval, aby šla dát jako k vidítkám. Jo, tohle, ten čep. Já ho mám úplně seštelovaný, co to jde. Ho musíš ubrousit, to, co ti tlačí do písku, musíš ubrousit a... Fuj, ty vole. To z toho zděšený už, jsem unavený, ale dobrý. Co? Trochu, no. Ale chce fouká vítr, mi přijdej. Hezky, hezky, hezky. Jo, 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 jo! To bylo docela dobrý, kámo. Máš výhodu, seš vyšší a nevyšáhnu na zem, vole. Odpočívám.